Děkuji za slovo, vážený pane místopředsedo. Vážené dámy a pánové, cílem Stockholmské úmluvy o persistentních organických polutantech, která vstoupila pro Českou republiku v platnost 18. května 2004, je chránit lidské zdraví a životní prostředí před škodlivými vlivy toxických látek. Za tímto účelem upravuje úmluva v souladu s principem předběžné opatrnosti výrobu, použití, vývoz a dovoz persistentních organických polutantů. Úmluva rovněž umožňuje rozšiřovat seznam látek, které podléhají jejímu režimu, tak, aby úmluva dosáhla stanoveného cíle. Já podporuji pana ministra. Děkuji.